A já jsem Makiarita, dneska se u Simíku a dneska tady máme možná začátek nový série a je to vlastně díky novému balíčku do Sims a je to vlastně život na ostrově. Vlastně jsem chtěla říct úplně něco jiného. Nevadí, koukám na to poprvé, takže absolutně nevím, co tam je, ale tak koukám rovnou tady na obrázky. Tak máme tady delfíny, takže se strašně těším, mám ráda delfíny. Samozřejmě máme tady nějaký posezení, nějakou party a jasně, můžeme se i opalovat. Tady máme nové věci na sebe, což ty vlasy vypadají úžasně, takže to určitě hned vyzkoušíme. Samozřejmě budeme si dělat simínky a teďka to nějaký shrnutí, co tam může mít. Oh, to je hustý celík. Jinak, tyhle ty vlasy jsou strašně krásný. A máme tady samozřejmě nové trička, hned jsem tady úplně si jako zamlouvala asi tyhle ty, a nebo samozřejmě krtečkovský, ty jsou úžasný. A myslím si, a je to tady, samozřejmě tady máme na potápění věci a samozřejmě tady máme morský ploutve, no prostě morský ocas spíše. A myslím si, že by tady měly být ještě kokosy. Oh, tyhle vlasy vypadají taky vlastně. No, určitě si hned podíváme na to pak potom. A tady máme další ocas. Jasně, tady máme vršek, další dva ocasy vršek. Úžasný, i nový zuby. Čistě o tom asi nebudem, protože si to chci vlastně ukázat na vlastní kůži. A doufám, že to bude jakože... máme tady i nový město. Já jsem to ještě nehrála, hrála to jenom... my sister a ptala jsem se jí, jakože, co tam je novýho a tak, takže se jí to strašně zalíbilo a doufám, že i mně se to zalíbí. Jinak se chci podívat okultního simíka, ten má klasický ten okultní, ne, my tady můžeme si i udělat rovnou vlastní mrtkou panu a nebo si ji vlastně můžeme získat, typuju. Jasně, my tady máme dvě podoby, samozřejmě klasickou a rovnou mořskou panu. Lidi, uděláme si rovnou asi mořskou panu a samozřejmě budu se snažit si udělat ještě vlastně normálního simíka a jestli se to dá nějak získat, protože jestli jo, tak je to hustý. Jméno zase nevím, co tam budeme dávat, ale samozřejmě dáme si... Nejdřív si možná vytvořím tu klasickou. Vizáž té dívky a potom vlastně bychom mohli udělat tu druhou stránku její, což je mořský pany, ale barva kůže se mi líbí, ale nelíbí se mi ksicht. Sorry, zmíním ti ksicht, protože ten se mi nelíbí. Samozřejmě obličej tady nový nemáme, ale samozřejmě já si dám jako klasiku, že tohle ten ksicht. Já vím, jsem divná s tím, ale nebojte se, změním si oči, aby to nevypadalo furt stejně. Ale mohli bychom si dát nějaké zelené, já moc zelený oči nedávám, teda myslím si, že moc zelený oči nedávám, což tyhle ty se mi líbí a samozřejmě pak trošku si pohrajem jakoby s tím líčením, protože chci mít fakt teďka jako víc nalíčenou, když je to jakoby mořská pana a asi to k tomu patří. No nic, jdem se podívat na vlasy, určitě, jo, dám tam klasickou samozřejmě, ale... Vlasy tady máme teda krátký, tady máme nový tyhle ty, což je takové jako dost odvážné a další už ne. A pak tady máme hlavně mezi těma dlouhýma vlasama, což tady máme, počkejte, až to najdu. Tady, takže, s kytkama, což nevypadá špatně. Jasně, klasika s culikem dozadu typuju, jasný, s copánkem. To nevypadá špatně, to se mi líbí. Tohle je hezký. Jasně, pak jsme tady jako fakt takový kaktus na hlavě. Tyhle jsou taky hezký. Asi jsem si vybrala vlastně, tyhle jsou hezký, ale tyhle jsou ještě hezčí, jak jsou barevný. A pak tady mám ještě takovýhle. A to už je zase až moc afro, takže tyhle si necháme. Ale teďka musíme projít, jaká barva se mi bude líbit, že jo. Černovlasá, to se mi moc ne... to se mi taky... Co myslíte? Tohle vypadá hezky. No nic, kouknem se ještě dál. Tak, to mně se nelíbí ta žlutá. Tahle nevypadá špatně. To je špatný. Mně se líbí asi nejvíc tohleta. To je fakt boží.
Pardon, komu se to nelíbí, ale mně se to líbí. Možná bych tady mohla změnit obočí, ale jasný. Adam je asi klasika černý, hnědý. Necháme jí ho? No, tak já jí ho nechám. Ty oči jsou strašně hezký. No. Jinak kouknu se tady, samozřejmě na nožnici, sice ji asi nebudou vidět, tak to koukám. Už teďka se mi líbí. I když jsem ji ještě neoblíkala. Ale vadí. Nějaký doplňky, možná na hrdelník bych ji tam mohla nějaký strčit. Ale... to je moc. Tak jako něco decentního by se mi líbilo. Píšťalku, to zase se ne. Tak jako moc, nebo necháme jí holý krk. Bude asi jednodušší a samozřejmě tady máme i nové líčení, což se mi nelíbí, ale nevadí. Já vůbec nevím, do jaký barvy vlastně bychom chtěli, tohle se mi líbí a jenom pusu jí dáme. Tohle by nevypadalo špatně. Možná ještě ty tváře. Máme jakový decentnější. Ovo si z toho já roztomila. Pohneme se na oblečení, jestli vlastně tady máme určitě nový. V normálních tričkách a máme v šatech tady něco novýho. Tady máme v kompletech něco novýho. A nevidím to, nevadím. Vlastně toho krtečka bychom tam měli mít. Ale nevím, jestli to dali sem nebo tam. Asi to nenajdu. Jo, tady mají, myslím, že ty trička, takový ty krátký, jak jsme tam viděli. Jo, zajímavý. Tady jsou spodní díly, jasný. Ale není tady to, co jsem chtěla, nevadím. Ale mně se líbí tohle, ne. Já dám něco jiného. Když chceme jít na pláži, tak potřebujeme něco, aby nebylo vedro samozřejmě. A šimrá mě v nosu. Dobrý. O, plavky jsou tady taky nový. Ty kokosňáci, to je tak divný. Tohle se mi líbí. Ne, dám i klasický tričko nějaký, jo. I když ono to patří i sem. Hustý. Hustý, hustý. A mezi dílka, tohle máme klasický, tady máme to nový. Tohle je hezký. Sice to není z toho nového updateu, ale líbí se mi to. Divný, co? Zase si vezmu tohle a dám jí nějaký rajtky. Taková přijde mi jako strašně... Nepřijde vám strašně taková dlouhá? Mě teda jo. Nevím, asi to je jenom moje... Prostě je moje. Taková jako moc zubená, to se mi nelíbí. Má takovou divnou stavbu těla. Trošku zmenšíme ty kozy. Ne, má strašně divnou stavbu těla, a teď už to dá. Já bych tady měla i trošku... Jo, tetování bychom jí mohli taky dát, jo. Jasně, rukávky tady jsou. Ale my dáme tohle, to se k ní celkem i hodí. A mohli bychom, kouknem tady na tohle, ježiš, to musí mít fakt tyhle ty hnusný vlasy. Proč se jí to nesměnilo celý? Hrozný. Ona má poměrně dlouhý vlasy, co? A mohli bychom jí dát takový ty... já jsem slepý člověk. Takový, jak jsme tam na ně koukali. Tyhle. Jsou hezký. Ta čepice je hrozná. Jo, samozřejmě vždycky dáme jiný účes. Ale vůbec to nevypadá špatně, jak to zatím jsem všechno překlikala. Divný, ok, mohlo by být. A ještě oblečení se koukneme, jak vypadá. Společenský hrůza. A my tady společenský šaty dlouhý nemáme, což je škoda, že jsem nedala jakoby nějaký nový. Je to škoda, ale nevadí. Třeba tyhle, ty by se k ní i hodily, že jo, na spaní. To je úžasný, to na spaní je fakt cool.
A samozřejmě dáme nějaký nový pavky. O, oh, ty jsou taky hezky. On i neopren. Vypadá velmi štíhle, musím říct. Ale tyhle ty jsou hezký. Dáme jí. Ty zelený se mi líbí. Pardon, kdo nemá rád zelenou, mně se líbí. Tak jí tady něco naflákáme. Máme tady něco novýho. Plážový život. Ideální. A tady máme něco novýho. Jo, máme tady dítě ostrovů. Super. Jo, dítě oceánu. Super. A ještě něco. A to bude asi vše typuji. Vypadá to tak, ale mohli bysme dát, že... no vůbec nevím. Materialistka, lína a bordelářka. Vegetariánka, vůbec nevím, co jí tam dát. Dáme, že je veselá. Jo, dáme jí to. Jméno absolutně nevím, co jí dám. Necháme jí tohle dospělý. Tady máme nějakou chůzi novou. Synem. Nevadí a dám jí jméno. Co mi? Alena. Patočko. Kořenková. Trapt. Tak jo, dáme jí něco. Něco vodního. Nevím. Nevím, proč jediné, co mě napadlo, byl útes. Což je takový dost divný. Aneška Marion od Gabriela. No, ta Gabriela už není tak špatný. Nevím, tady fakt nevím. Ale jdem se podívat na tohleto hlavně. Tohle mě asi nejvíc zajímá, takže se s tímhle tím asi víc pohrajeme. Samozřejmě vršky tady jsou hustý. Hezký vršek. Čekat, já si ho tam dám jenom ty vršky. Kokosňáci ty vypadají dost divně. No, tohle taky. Tohle nevypadá špatně. A tohle na tohle jsme koukali. To je fakt jakože hezký, ale asi se mi nejvíc líbí ta bílá. A tady máme i teda ty ploutové. Oni se liší jasně, většinou ty spotky mají podobný. Je škoda, že se nám to takhle neukáže. Ale asi nás bude nejvíc zajímat takhle ty barvy. Tyhle jsou ještě barevný. Tohle vypadá hustě. Kouknu tady. O, tohle vypadá spíš jako už nějaká akvarijní rybička. To se mi moc nelíbí. A tady jsou teda jenom klasy. O, tohle taky hezky. Mně se líbí tenhle ten. Černý. Tohle taky hezky, ale ten černý je fakt boží. Asi si to nechám na tomhletom. Oh, ono to má i tohle hustý. My to s tím můžeme i nakombinovat. To vypadá trošku jak, nevím... Takový kosky. Tohle mám taky pasuje. Tohle mám moc takový jakože výstřih, že nám to dělá hodně ty velký kozy. Ale tohle se mi líbí víc. Tak jo, necháme jí tohleto. A občas jí možná třeba pak i vyměníme za tuhletu. Ale tohle vypadá fakt dobře. A dáme si tam... Počkat, co? Proč tohle má? Tohle jako bude mít normálně? To nemá normálně. Počkat, to jsme jí nedali normálně. Ježiš, teďka jsem slepá já. Počkat, teďka mě zajímá, jestli... Sakra! No dobře, no, tak tam teda dáme teda... Oh, počkej, ono jich je tady, není víc. Necháme jí tohle, no, tak bohužel bude mít i tohleto. Ale tím pádem se mi tady jasně nějaký dáme nějaký rajtky k tomu, ať to nevypadá tak blbě, když to vypadá furt blbě. Ale s tím asi nic neudělá. O, tohle hezky. To trošku sladíme, když to vůbec k sobě nepasuje. A mohli bychom
A nebo ne, simíka dělat k ní nebudem. Mazlíčka, že bychom k ní dali. Ne, to pak na ní nebudeme mít čas. Nechala bych to asi takhle a koukneme se do toho, vlastně do toho nového města. Možná ji pak i změníme jako by znova vlasy, asi mi musí, že to pro mi napište váš názor. A kam my se nastěhujeme? Můžeme sem. Zamotané bydlení. Výhled na lagu, to se mi líbí. Tábor, kaldera, vulkanická aktivita, hustý. Perfektní přístaviště. Tady už někdo bydlí. Jasně, morský ráj. Tak mi se líbí buď tohle, anebo tohle. Tam je jeden pokoj, jeden záchod, 30 na 20 a tohle taky. Jedna. Tohle stojí 17, tohle 19. Mně se líbí víc tohleto. Tohle je sice víc na vodě, ale tohle se mi líbí víc. Takže zařízeno. Necháme to zařízený a pokud se nám to nebude líbit, tak si to přestavíme samozřejmě. Sakra, já jsem strašně jako zvědavá, co tam všechno budem. Asi bych se dneska jenom ukázala, co tam vlastně je a co můžem dělat a pak to vlastně budem víc objevovat až v dalších dílech. OK, takže my máme takhle delfíni. Ty jsou luxusní. Co je tohle? Plavat sem spát? Hustý. Jo, to jsou rackové. Nebo nějaký ptáci. No já můžu na nich spát? Divný. OK, tak si to ještě vybavíme. Tohle se mi nelíbí. Aspoň uvidíme se tady náhodou třeba na ní něco novýho. A vypadá to... dvou postele nebes. Jo, tohle už jsme viděli. No nic. No, teďka nic nevidíte, jo. Chci peníze jenom. Nic jste neviděli, jo? Já jsem vůbec nic neudělala. Ale určitě tyhle ty postele jsou ale dvou postele šepot proti. Mně se líbí tohle. Tohle je hezká, ta je hezká, ta je fakt hezký. A jaký fajn, že tady máme takhle jakoby... nevím co, jako molo to může být. Možná. Tady máme, šatník, to vypadá hezky. To vypadá celkem hezky tohle. Tohle bych tady nechala, koukneme ještě na koupelnu. Chladivá laguna, dobře. A jinak záchody tady jsou stejný, dobře. Je, to jsme posunuli. Co koupelny? Dřevěná vana. Tak tu tam chci. Sorry, vyměnila jsem tě. To vypadá fakt hezky, musím říct. To se mi fakt líbí. Jeho sprcháč. Venkovní sprcha venku, nebo snad uvnitř? Sakra, to se mi líbí taky. Ale tu si dáme ven. To je fakt hezký. A umyvadlo? Lávové. Umyvadlo. Určitě, pak tam se budu chtít kouknout tak na ten pozemek s tou lávovou erupcí, nebo co jsme to tam četli, to vypadá fakt luxusně. Tohle teda necháme. Co v kuchyni? Tady máme nový čarovní proutí. Vypadá to, že ho máme i tady. Sudo skříň na zpracování disku. Tak nemáme, tam je jiný. Tak nic nevidíte, prostě si to jdu vyměnit. A vyměníme si to na tuhle. A možná ten strolák vyměním, to se mi nelíbí. Tohle se mi už líbí, to už je fakt hezký. Jinak jestli tady je něco novýho na ven. Solánské sopečná grilovička, hustý. To je sopečný, hustý. A něco tady, nafukovací látko, jde to do vody? Jo, fakt že jo.
a já si ho tam dám. To se mi líbí. To je blbý. Jinak tady mám luxusní plážová osuška. Taky to dáme taky. Vahadlové kony. To je jako fakt, tady můžu mít i loď. Dobře. Starý dobrý tab. O, tohle taky hustá. Oho, my tady můžeme mít i pizzu. Dobře, dám si tam všechno. A mám past na ryby. O, to je past na ryby. A můžu něco chytit? Jo, ono to je tady všude. Počkej, tak to chci. Dáme tam jednu a uvidíme. Jinak, o, lehatko. Tohle hezký. Takový decentní si sem dáme. A mohli bychom ještě jedno. Ať to nevypadá blbě, že jsme tam jakoby sami. A tady už bych to asi nechala. Možná se ještě tady kouknu na stromy. O, dračická jižní. O, to vypadá hezky. A to si tam dám. To se mi líbí za strom. No dobrá, jdem se podívat, co zatím můžeme. Splývat na zádech, kopat se bez kopat spát, opalovat se. Říká, to mě zajímá. Běž tam. O, jasný, my se automaticky přeměníme na mořskou panu. Vypadá hustě, relaxovat tři opalovace. Opalovat se bez plavek, to je jako fakt. Tohle jí škrtnu. A, dobře. A můžu plavat sem? Přivolat azurové delfíny. 30% hydratace. Oho, my máme úplně něco jiného. Hydratace, jasný, budeme potřebovat vodu. Dlouho na suchu. To je hustý. Prostě to má prostě něco jiného, jako je, mají upíři, tak mají něco jiného. Hustý. Jasně, teďka si plavu bez plavek. Mhm, dobře. To si vyfotím. Sice bez plavek, ale vyfotím si to. Poslat pryč mluvit s delfínem. Jasně, my teďka rozvíjíme nějakou svoji... osudová láska? Dobře. Jasně, atletiku. Asi máme nejhlubší tu. Nejhlubší lásku. A tady mám. Jo. Tady chytaj, tady někdo plave, jo, nějaká holka. A tady máme další bar. Jo, ona tam asi bude bydlet, typuju. Tady máme další nějakou loď. Hustý, hustý. Musím říct, že to mají fakt promakaný. Má někdo taky lehátko, jasně, to je jenom molo. Tady někdo běhá. O, tady jsou vodopády. Hustý. To je fakt boží. Musím říct, že to mají fakt promakaný. A vypadá to hodně dobře. A i tady, jak to je jakoby jenom taková malá lagunka. Myslím si, že jsme si vybrali dobrý místo a bude to hodně dobrý vodní tvor. A musím říct, že si necháme zbytek na příští díl, protože myslím si, že asi tady budeme hodně objevovat něco novýho, takže si to, víš, to tak úžasný. Doufám, že se vám to líbí tak jako mě, protože jsem fakt z toho unašená a těším se na další díl. Takže se uvidíme do dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus!